Ahoj, děti! Na straně nadepsané D1 ve druhém cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, na která se podíváme. Tak pozor, na obrázku je. A začíná. Výborně, tak to už vám jde, takže sledujte obrázky. A počáteční písmeno, mi řekněte. Drak D. o jako ovce p jako postel n jako náušnice v jako vařečky u jako učitel i Ingoust, j jako jablko, t jako traktor. První pochvala, a ještě se podíváme na toto interaktivní cvičení. Poslouchejte kolegu. Zvonek. A čím začíná to slovo? Říkal zvonek, čili vy máte červenou pastelku v ruce, protože je to na červeném pozadí, to z. Luky. Luky. L. Náušnice. N. Muchomůrka. Muchomůrka. M. Televize. televize t datel datel d dárek ještě jednou ale tentokrát modrá pastelka dárek d drak drak d deštník zase d ale tentokrát červená pastelka. Deštník. Pila. Pila. P. Oheň. Oheň. O. Sud. Sud. S. Deseti koruna. Deseti koruna. D. Tak to by myslím stačilo a my jsme si ještě procvičili počáteční písmena slov v druhém cvičení.